Podle zlínských městských policistů a i podle obyvatel Kvítkové ulice mají na svědomí časté rušení nočního klidu, především neukáznění návštěvníci tamních klubů a diskoték, kteří i několikrát týdně přenášejí zábavu z podniků ven na ulici. Na magistrátu se tak množí stížnosti na křik, hluk, dunění hudby a hlavně na venku popíjející mladé lidi, kteří se často neřízeným hlučným radovánkám oddávají přímo pod okny obytných domů. Vedení města proto už před několika týdny zakázalo pití alkoholu na veřejnosti v přilehlých ulicích Kvítková a Lorencova. Tak samozřejmě to byl první krok, který jsme udělali, že jsme tu ulici Kvítkovou zahrnuli do té vyhlášky nebo do těch míst, kde se nesmí popíjet alkohol na veřejnosti. V první fázi se to trošičku sklidnilo, ale dá se říci, že nějakým zásadním způsobem to nepomohlo a k tomu narušování veřejného pořádku tam dochází opakovaně. Přetrvávající problémy, zvláště pak od Best Clubu, nám potvrdila také mluvčí městských strážníků. Od začátku roku jsme provedli v dané lokalitě 294 kontrol. Z toho bylo zjištěno asi 12 protiprávních jednání týkajících se rušení nočního klidu. A co se týče nepovolené produkce hudební, která v provozovně Best Club probíhá, tak byla zhruba ve 30 případech oznamována příslušnému odboru stavebních a dopravních řízení na magistrát. Vyhláška zakazující popíjení alkoholu tedy nezafungovala tak jako v roce 2011, kdy pomohla vyřešit dlouholetý problém v lokalitě Kůty či v Malenovicích. Ze strany vedení zlínského magistrátu to však nebyl poslední krok, který plánuje uskutečnit ve snaze vyřešit problém v Kvítkové ulici. V první řadě tam jakýmsi způsobem dochází k nepovolenému provozování v rámci jedné té diskotéky, ale to řeší státní správa, to znamená stavební úřad, živnostenský úřad a jiné orgány. Do těchto řízení my jako představitelé samosprávy nemůžeme zasahovat, takže ty jedou po vlastní linii. A co se týká města jako takového, to znamená té samosprávy, tak my můžeme, pokud tomu budeme mít dostatek podkladů, dát návrh právě na omezení provozní doby v téhle lokalitě. My věříme, že pokud bychom k tomuto přistoupili a budeme mít dostatek podkladu k tomu, aby jsme k tomu přistoupili, takže by to ten problém vyřešilo. Obyvatelům domů v blízkosti nočních podniků na ulici Kvítková a Lorencova tak nezbývá než čekat. Magistrát však podle slov jeho zástupců vnímá problém jako zásadní a rozhodně ho neodsouvá na druhou kolej.